Povolíte, uvolníte cestu. Mr. Alfieri, prosím. Dobré ranko. Dobré ranko. Pořádní lidi mají být ještě v posteli. Tak čo? Ako se cítíte po včerajšku? Loče! Co mě vykáš? Já jsem si myslel, že si ten včerajšek už nepamětáš. No, ty si myslíš, že mě může porazit takovýhle gruziňáček, jo? Náhodou si pamatuju každý slovo, co jsem řekl. Každý slovo. Žarda. Jebovský chlap. Já si tiež pamätám každé tvoje slovo. A je pre mňa sveté. Jarda, jebovský chlap. Ožením sa s Aldou. Ne. Jo. Tati. Jardo. Ty jsi fakt bohovský chlap. No jo, nekecám. Teď jdem na svatební cestu. Dobře, holka, jeď. Tak ahoj. Kdy se vrátíte? Teď už jenom na návštěvu, tati. No fajn. Ahoj. Jo, počkat. Počkat! Ukrad mi dceru, ty! A co já?